Ahoj, děláte něco? Nevím jak vy, ale v Tritonu měli napilno. Letos představili 3 zbrusunové horní frézky. První už je v České republice, prodávají Unimax a doufám, že i ty další 2 se k nám časem dostanou. Ta první je takový malej kombinovaný stroj, ten vám za chvíli představím. A ty další 2 jsou velký frézky s příkonem 2400 W. Jedna má být nástupcem legendárního modelu TRA 001, bude mít tedy pořadový číslo 002. A ta druhá má být v podstatě taky takový nástupce, ale modelu, který je populární, nebo byl populární hlavně ve Spojených státech, byl od značky Porter Cable. Na to jsem taky docela zvědavý, je to taková pevná, robustní základna a do toho se dává velký motor. Pojďme ale teď tady na tu. Přijde vám v takovémhle robustním kufru s kovovými třeskami a s normálními panty, kde je taky kovový čep, takže to můžete otevřít třeba 1000krát a neulomí se to. Tak a tady vevnitř je ta krasavice. Určitě někomu připomene taky už legendární kombinovanou frézku, kterou mám v dílně už několik let, a sice Makitu RT0700C. Vzhledem k tomu, že to je jediný kombinovaný stroj, se kterým mám zkušenosti, tak si ho vemu trošku na pomoc. Udělal jsem si tady takovýhle seznam, ze kterého je patrný, že zhruba polovina věcí se mi víc líbí na tom Tritonu a druhá polovina bych řekl, že je zase třeba líp vyřešená u té Makity. Kufr. Když jsem kupoval tu Makitu, myslím, že se dala pořídit samostatně anebo v Sustaineru, já jsem ji pořídil v té bedně a vevnitř je jenom takovej textilní organizér, nebo jak to nazvat, a v tomto je tak nějak jako všechno poskládaný. To se mi jako vůbec nelíbí, je to podle mě fakt nepraktický. Takže když už bych se mohl vybrat, tak klidně Sustainer, ale s nějakým pořádným vnitřkem, s pořádnou vložkou, anebo prostě takovýhle jednoúčelový kufr. Další věc je cena. Tenkrát to kombo bylo určitě dražší, než dneska stojí ten Triton, ale zase bych řekl, že tam to příslušenství bylo o něco bohatší, takže bych řekl, že cenově je to možná srovnatelný. Jen tak mimochodem tuhletu frézku, byť třeba v modré barvě, seženete do dneška, prodávají taky Unimax. Co vlastně znamená ten kombinovaný stroj? No to znamená, že máte motorovou jednotku, několik základen a vy to mezi sebou můžete prohazovat. Pojďte se podívat už na ten Triton. Ten je teď v takzvané zanořovací základně. A když to tady povolím, tak tu motorovou jednotku můžu vytáhnout a můžu ji dát ještě do takovéhle ořezávací nebo hranové základny. Papírově je silnější ten Triton, má motor o příkonu 880 W, zatímco ta Makita 710 W. No a pojďme dál. Funkce anti-restart. To se mi u toho Tritonu hodně líbí, u té Makity mi to hodně chybí. Nevím, jestli třeba ty novější výrobky už to mají, ale ten to nemá a já z toho mám vždycky hrůzu. Kontroluju to několikrát, když to strkám do zásuvky, jestli to náhodou nemám zapnutý, aby se to prostě nerozeběhlo. To tady je to vyřešený, i kdybyste to měli zapnutý a strčili jste vidlici do zásuvky, tak se nic nestane, budete to muset vypnout a pak znovu zapnout a teprve se to rozeběhne. Takže to máte pod kontrolou a to je opravdu velmi dobrá funkce, která mi u té Makity chybí. Jak vidíte v kufru, je tady standardní paralelní doraz, který se zasouvá do té zanořovací základny. U té Makity není v základním vybavení, ale dá se taky dokoupit. Jen tak mimochodem pasuje tam i tenhle od Tritonu. Tam je to vymyšlený trošičku jinak, je to přes takový adaptér, aby se dal použít paralelní doraz jak pro tu zanořovací základnu, tak pro tu ořezávací. Zatímco tohle je, jak říkám, standard, který pasuje do různých strojů. Má to jedinou nevýhodu, nemůžete to použít do té ořezávací základny. Částečně jeho funkci přebírá tenhle doraz, ten znáte taky od té Makity, kde je ložisko. Takže tímhletím můžete vyřešit ať už ložisko kopírovací, anebo potom jako paralelní doraz, když chcete dělat třeba nějakou polodrážku. Pojďme na další výhody Tritonu. Mikroposuv klička. Jasně, to je asi největší plus tady té kombinace. Konkrétně u té zanořovací základny máte výškové nastavení nejenom klasicky, že prostě zamáčknete, ale taky mikroposuv pomocí tady toho kolečka. Ale navíc, jak je u Tritonu zvykem, je k tomu ještě klička, abyste to mohli ovládat ze zhora, pokud to dáte do frézovacího stolku. I takhle relativně malá horní frézka se může proměnit ve stacionární spodní frézku, když ji prostě dáte
do nějaké desky. To upevnění záleží na vás, buď to koupíte už nějakou hotovou desku, která je předvrtaná přímo tady pro ten typ, anebo si to samozřejmě můžete udělat sami. Já jsem kdysi tu maketu taky používal ze spodu a to nastavení tam samozřejmě není ani zdaleka tak pohodlný, ani přesný, jako u toho Tritonu s tou kličkou. Revolverový doraz. Tady u toho Tritonu jsou 4 různé vejšky a jsou odstupňovaný po 5 mm. A nemůžete s tím nějak hnout. U makety jsou 3 polohy a můžete si je štelovat. Upřímně využil jsem to štelování snad jenom jednou a od té doby to mám furt nastavený stejně, ale chápu, že třeba při nějaký sériové výrobě se hodí, že si můžete nastavit prostě přesný vzájemný poměr, abyste jedno zanoření měli do určitý hloubky a to druhý do přesně zase definovaný druhý či třetí hloubky. To tady možný není, ale myslím si, že pro většinu právě běžných uživatelů je šikovnější tohleto. Máte tam 4 různé polohy a víte, že to je přesně o 5 mm vždycky posuv nahoru nebo dolů. Další, co je u Tritonu lepší než u té Makity, je vyndávání kleštin, protože jsou podpořený v té dutý hřídeli pružinou a jdou úplně krásně vyndat ven. V podstatě vyskočí úplně sami. Zatímco u té Makity, kdo ji máte, tak mi to potvrdíte, je někdy trošku problém ty kleštiny vyndat. U té Makity je 6K 8 a tady máte 6,35 mm, tedy čtvrt palce a 8 mm kleštinu. K té čtvrtpalcový, protože vím, že spousta z vás nesnáší imperiální jednotky. Firma, která dneska vlastní značku Triton, je britská, takže sem přes Unimax dováží i nástroje se stopkou čtvrtpalce a jsou často za fakt skvělou cenu. Takže já jsem si jen tak mimochodem čtvrtpalcovou kleštinu pořídil i do té svojí velký TRA 001, protože můžu potom zase ušetřit na těch nástrojích. Jestli do budoucna bude k dispozici i 6 mm kleština, to nevím, ale úplně to nevylučuju. Každopádně samozřejmě jsem tady do té čtvrtpalcový zkoušel 6 mm stopku. Ono to tam zdánlivě upnout jde, nevyklá se to, ani se to nevysouvá, ale pak když to zapnete, tak vidíte, že to trošičku je shaderem. Takže určitě bych to neskoušel, nebo bych s tím nepracoval. A víte, co jsem zjistil? Že tam pasuje ta 6ková kleština z Makity. Takže to úplně v pohodě. Tu seženete jako náhradní díl podle mě za pár korun a můžete v Tritonu používat i frézy se stopkou o průměru 6 mm. Pojďme se ještě podívat do toho kufru, co tady je. Jak jsem říkal, ta náhradní kleština 8 mm, pak je tady ještě imbusový klíč na předělávání toho paralelního dorazu, protože si ho můžete dát jak takhle, tak i v obráceně a dorazit ho k něčemu tímhletím způsobem. A pak je tady ještě samozřejmě klíč na dotahování kleštiny. No a abych nezapomněl, tohle je adaptér právě na britské zásuvky. Přijde vám to s tím adaptérem namontovaným, tak si nalekejte, musíte ho rozdělat a pod ním už se skrývá evropská, či chcete-li česká vidlice. Tak a je čas na ty v uvozovkách nevýhody, alespoň ve srovnání s tou Makitou. Řekl bych, že upínání motoru do jednotlivých základen je o něco méně elegantní, protože zatímco u té Makity je to ten rychlo upínací systém pomocí tady toho excentru, kdy to prostě jenom otevřete a vyndáte, tak u Tritonu je to vyřešený pomocí šroubu, který zajíždí tady do té konické díry. Zasunete základnu a šroubujete. Ta díra je docela hluboká, takže musíte šroubovat hodně, 4 až 5 otoček. A je potřeba to pořádně dotáhnout, aby tam opravdu nebyla žádná vůle. Frézka přišla v suchém stavu, to znamená, že to docela drhlo, protože tyhle ty sloupky byly úplně suchý. Oni jsou tam pravděpodobně bronzový pouzdra, takže předpokládám, že ono by si to časem vychodilo a šlo by to hladce, ale přece jenom jsem to trošku máznul teflonovým mazivem a jde to teď už mnohem líp. Líbí se mi, že je tady 3metrový a gumový kabel, ale protože jsem hnidopich, tak si říkám, že je škoda, že to jde zrovna tady na tu stranu, kde je ten mikroposuv. Ono se k němu dostanete, ale přece jenom ten kabel tady trošičku překáží. Mně by třeba vůbec nevadilo, kdyby šel tady na tu stranu, aspoň bych měl i vypínač takhle směrem k sobě, ale ono to nejde, protože ta základna je uspůsobená tady pro to aretační tlačítko. Ale napadlo mě, protože tady ze spodu, podobně jako u úhlové brusky, jsou symetricky 4 šrouby, že kdyby se povolili, tak by se možná tenhle ten spodek dal o 90 stupňů pootočit a pak bych to měl přesně tak, jak mi vyhovuje. Akorát samozřejmě pozor na záruku. Obě ty frézky mají regulaci otáček kolečkem od 1 do 6 a ty hodnoty se trošičku liší.
u té Makity jsou, jestli se nepletu, od 10 do 30 tisíc, zatímco tady jsou asi od 11,5 do 31 tisíc. Takže je to rozmezí stejný, akorát je u toho Tritonu asi o 1000 otáček posunutý směrem nahoru. Výrobce uvádí, že do tady té frézky můžete upnout nástroj o průměru až 30 mm, tím se nemyslí samozřejmě průměr stopky, ale ten pracovní průměr, což je docela fajn. Problém je v tom, že když to upnete takhle do toho motoru, protože to je nejpohodlnější, a pak to chcete strčit dovnitř, tak máte smůlu, protože ten otvor tady má průměr jenom 25 mm. Tak to není úplně domyšlený, i když zase na druhou stranu, jak často budete s touhle malou frézkou dělat s takhle velkým nástrojem. Nicméně, nevím, proč by tady nemohla být větší díra, prostě o průměru aspoň těch 30 mm. Tak a pojďme na největší slabinu Tritonu a to je podle mě tahle ta ořezávací základna. Za prvý nemá vůbec odsávání. Namítnete, no když já srážím jenom hranky, tak to je málo materiálu. Máte pravdu. Nicméně u té Makity je to právě zrovna vyřešený, takže nemám skoro žádný nepořádek, takže to odsávání já tady opravdu oceňuji. Škoda, že tady není. No a druhá věc je ten tvar a ta velikost, protože když do toho dáte ten motor, tak takhle si jednoruční hranovou frézku opravdu nepředstavuju. To bych řekl, že u té Makity je to jednoznačně pohodlnější do ruky. Takže beru to, že to je možnost, jak ten motor ještě jako využít, ale budu ho používat především v té zanořovací základně. Myslím si, že už máte veškeré informace pro to, abyste se mohli kvalifikovaně rozhodnout, zda tuhletu frézku od Tritonu ano či ne. Já bych to shrnul asi tak, že pokud chcete používat především tu zanořovací základnu, potažmo používat to ve frézovacím stolku, tak ten Triton je na to rozhodně vhodnější než ta Makita. Pokud ale chcete především používat tu hranovou frézku, tak uznejte, že zase tohleto je jednoznačně ergonomičtější, šikovnější do ruky. Nicméně je fajn, že u toho Tritonu ta druhá základna je a doufujeme, že časem se třeba nabídka těch základen ještě rozšíří. Odkaz na frézku Triton najdete jako obvykle v popisu pod videem. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.